Tak jo lidi, zrovna jedu z pracovní cesty a šel jsem si tady nechmu zachytat. Takže uvidíme, co se povede. Vzal jsem si na 2 hodinky jeden vláčák tvrdej, jeden UL kouš měkký. A držte palce, budu tady jenom chvilku, tak snad se něco povede. Protáhnu to nejdřív UL-kem. To je největší hloubka, ale tak to nevadí. Čouro ve sloupcu. Hej, hop. Ty vole, tam. Ty vole, nice. Ryba, první. Koukám okoun. Krásný. Pocem vybarvenče. Pocem plavsi bejku. Nazdár, tam stačilo jenom švihnout. Jdeme sem. Trošku dolevo. Budeme to házet do menšího proudu. Protože tam, tady je taková mělčinka, no. A je tam takový zlom, podle mě. Kdyby ti ryby mohly bejt. Ale kola se tady dělají, jako to je jako jasný úkaz, že tady ty ryby jsou. A hop. Tak zatím jedna ryba. Uvidíme, když dám teďka takový monstrum, vole. Samozřejmě, že na to hovno zabere. Tam třeba tam je nějaká štika hladová. Stát. Budu to házet někam tam, no. Může ty okolní tam mohli být, že? Yes, ryba. Nice. Yes, ty vole. Kiš. Tak a plav si, vole, žbuňk. Doufám, že tam ještě něco sejmu. Oni ty vodní stavby mají rádi, jako ty mosty a pod mostama a takový malý. Všecko prostě, no. Uvidíme, když se posuneme sem. Hop, super nához, ty. Je, škoda. Už jsem ho tam měl. Yes, nice, další. Fish on. Kámo, ty jsi hezčí. Krásně jsi to úplně sešlukl, tyjo, tu rybu. Až normálně a i s tou gumou. Puzi, puzi, puzi. Plav si, dík. Šéfe, dík. Tak, další nahus. Pojď další ryba. To bych si přál moc asi. Mokyši, mokyši by mohly být tady pod tím mostem, že? No, uvidíme. Chtělo by to nějakou pořádnou štíku na ULko, ať mě potahá, ne? Bych to bral celkem, tyjo. No nic, mám na podpru tady pod ten mostek. Uvidím, jestli se to proto, když to protáhnu tady. Yes, škoda, ty vole, pěkný záběr. A už mi to ukousl, hajzlik. Už mi to ukousl, budu muset tam dát něco jinčího, ale uka, jak to pracuje bez toho? Vím, že to pracuje jako nějaký malý smáček, vole. Hop. Uvidíme, jestli budu mít ráda i smáčka. Yes. A i smáček. Jím zachutnal. Kámo, pojď sem, thank you. A je tam další. Haha. Yes, sir. Ty vole. Nazdar. Hop. Super. Pojďme dál. Nazdar, hop. S tím jenom tak trošičku klepu a vždycky to nechám spadnout na dno. Počkám, až to dopadne a pak s tím trošičku poklepu a nechám spadnout na dno. A pořád dokola. Zele, já mám nápad. Vyměním si baterku a dám tam jinou nástrahu. Tak, dal jsem tam další nástrahu, vidíme, jestli na to něco chytnu. Přece jenom, teďka jak je ta zima, tak ti okolní jsou v těch překážkách. Hop. A je dobrý, když máte hejno okouno na jetých, tak je dobrý často měnit nástrahy, když vám nereagují už na to, co vám bralo. A pak budete tahat jednoho za druhým. Hop, změníme nástrahu.
něco tam zhruba dám. Dám tam toho píďáka, mídáka. Tak, dali jsme tam něco jinčího trošku. Úplně něco ultra pidí lehkýho. A budeme s tím jenom takhle škubat hodně, no. Vidíme, jestli ty okony tady ještě zmátoří, nebo ne. Tak jo, poslední nához, jdem dál, protože vypadá to, že jen se nám přestěhovalo někam pryč. Což vůbec nevadí, my si ho najdeme. Ale spíš ne, protože za chvíli budu balit. Říkám, jsem tady jenom tak na hočku a půl. Tak uvidíme. Tak jo. Další spot bych viděl asi tady, protože dneska fakt nemám čas. Tak to obtáhnu jenom tady, tak pomaličku. A třeba se ještě něco povede, tyjo. Hop, tady jak je ta kláda. Ty vole, yes, ryba. Okoun. Další, ale ten už je taky pěkný, tyjo. Ukaž se, kamaráde, hop. Baculáč krásný. Lidi, čekněte ho. Co myslíte? Špica, ne? Takže stačilo změnit nástrahu. Dát to pěkně ke dnu, tyhle. No, okounek se nechal přemluvit. Yes. Další. Ty vole. Kámo, ty seš taky slušný už. Thank you, bejku. Tak lidi, teď už se to zvětšuje pomalu. Háčknem ti, kámo. Ruky už mám namočený, ty vole, z předešlého toho a sorry, že to tam tak hodím. Žvluňk pomaličku, opatrně, je tam jesra. Ty vole, luxus. Ještě to vyzkouším tady. Yes, ryba. Okom. 100% je, ty vole. Jo, vidím ho. Bys mi tady nezajel, kámo. Tyhle, to jsou dobří baculáči, tyhle. Hop. Žbluňk, jde na ně. Počkáme, až to spadne na dno klasický. A bude jenom sekat. No, škoda. Znova. Hodíme to tady k tomu břehu. Uvidíme, jestli tady ještě něco bude. Další ryba. Yes. Kámo, tam nechoď. Pojď za mnou, pojď. Děkuju. Nebo já tě zase vyháčkuju. Plav si. Hop. Yes. Skvělej nához. Tak ještě dáme jednu rybu a půjdeme. Škoda. Takový jemňulinej kopanec. Jemňulinkatej kopaneček. Ty ryby nejdu ani cítit, vole. Hop. Je, škoda. A hop. No, jakože ta lehčí hlavička tomu celkem dost pomáhá, víte co? Tak, dávám poslední nához a balíme. Super nához. Yes, další. Na poslední nához, ty ryba. Krásný rozloučení, díky ti, kámo. A ty už jsi krásný, ty vole. Thank you. Ty vole, lidi, už se to zvětšuje pomalu. Čekujte ho. Masakr. Čekujte ho, lidi, masakr. Kámo, dík, plav si. Hop, yes, tak já už to balím. Jo, to je zima.
Fu. Tak jo lidi, já už jsem to zabalil, nachytal jsem si krásný okouny, ty vole, jeden mohl mít ke 30, skoro, ale to vůbec nevadí. Pecka, fakt maze s tou velkou mě začalo bavit, neskutečně, uvidíme co na ní lůzkujeme příští rok. A zatím čus, bylo to krátký video, příště už bude lepší, takže zdarec.